OK, dámy a pánové, já vás vítám u tohohle videa. Nebýt vás, tak by tohle video asi pravděpodobně nevyšlo. No a jo, nebudu vás napínat, je to poděkování za 1000 odběratelů. Vybral jsem teda 3 minihry do tohohle videa, co mi přijdou docela typické. Dámy a pánové, tahle cesta byla opravdu dlouhá a rozhodně v ní nehodlám skončit. Ale co vám ještě dlužím ze všeho nejvíce je... Díky moc!